beginning, I wanted to make things right. I believed God itself touched me. That I have received a chance, a compensation for the evil that was brought upon me. That I understood that it is not God or good prostitution. Já nevím, jestli nám vypráví to samé. Ten klavír mě štve vždycky. Slyšíme nějaký papírek? Neslyšíme, co? Já to tady obejdu trošku. Jestli tady nenajdeme něco, že by to tady bylo někde zašantročené třeba vzadu nebo tak. Tady jsme to třeba, myslím, vůbec neprozkoumávali během té ukázky. Tady to vede? Ne, to neprojdeš. Chceš ale tlustej. Ne, to by neprošla ani anorektička. Tam to taky vede. Dobrá, dobrá. Tak se na to podíváme. Když tady... Jo, hele, tady je papírek, výborně. Že se nepropadne ten led, prosím. Pod náma. Seversk, záznam, důvěrné, Dimitr Ivanovič, 54. Kruci, toho už jsme někde, o něm už jsme něco někde slyšeli, ne? Nejdřív jsme uslyšeli prasknutí, víte, jako když se kácí strom. Řekl jsem asi nějakou sprostost, aby to šel aby to šel zkontrolovat, protože mi přišlo, že zvuk pocházel z cely. Ten nejmenovaný se postavil a šel se podívat na měření. Řekl, že je všechno v pořádku a pak se dveře začaly, no víte, ohýbat. Prohýbat, jako byste nafukovali balón. Nakonec dveře prostě vletěly do místnosti přímo z pantů. Ubohý, ten týpek, stál přede mnou a ty dveře ho prostě smetly. Viděl jsem všechno zpomaleně. Myslel jsem, že do místnosti někdo brzo vstoupí, že nás napadlo vojsko nebo možná Američané. Ale nikdo nepřišel, jen... Ten týpek si zakryl hlavu do dlaní a začal křičet. Jako raněné zvíře. Na ten zvuk nikdy nezapomenu. Pak se postavil, obrátil se k nám zády a hlava se mu otočila kolem dokola a kruci posednutí. Takhle tam stál a koukal na nás. Nevím, kolik času uplynulo, možná sekunda, ale pro mě to byla hodina. Křičel jsem, abychom utíkali, zachránili se. Pak ten týpek konečně padl k zemi a... vyskočil na nohy. Vypadalo to, jako by chtěl něco říct, ale jeho obličej já nevím, inspektore. Asi jsem se zbláznil. Prosím, pokračujte, doktor Dimitri Ivanoviči. Obličej se mu začal rozpadat, kus po kusu, jako střepy rozbité porcelánové masky. Pak se začaly vznášet okolo předměty, stůl se začal hýbat. Slyšel jsem křik a hlasité bouchání, všichni začali křičet. Já křičel taky, víte... Byl to pocit, jako by se ve mně něco vařilo. Musel jsem utéct, začal jsem se plazit, na podlaze bylo něco rozlitého, ale já se přesto plazil dál. Pamatuji si, jak jsem zavřel oči a pokračoval dopředu po paměti. Slyšel jsem jen řev a výkřiky, pak konečně něco vybouchlo a všechno stichlo. Nevím, kolik času uplynulo zatím, co jsem ležel nehybně na podlaze. Nakonec jsem otevřel oči, ale všude kolem byla tma, víte, cítil jsem, jak se plazím k chodbě. Pomalu jsem se postavil a viděl, že na konci tunelu slabě bliká červené nouzové světlo. Začal jsem se přesouvat na konec tunelu a každou chvíli o něco zakopl. Když jsem k tomu světlu přišel blíž, zrazil jsem se. Znovu jsem zavřel oči, hlas z místnosti. Dimitri Ivanoviči, vedete si skvěle, pokračujte, prosím. Ano, ano, jistě, omlouvám se, ale nevím, chci říct... Zavřel jsem oči, protože jsem tomu nemohl uvěřit. Na konci se chodba rozdělovala vlevo a vpravo. Na obou stranách stály lidé. Byli jakoby rozstavení a spojení k sobě. K předmětům, ke zdem, víte, jakoby smíchaní. Jakoby někdo vzal velkou lžíci a zamíchal části světa. No ježiš, Maria. Doufám, že se na takové místo nedostaneme. Že se nepropadne ten led, prosím. Ne, tak dobrý. Dobrý je to. Tady nahoru asi nemá cenu lozit. Možná s tam slezem naopak. A teďka nás teda čeká cesta sem. Což bylo, myslím, teda v té ukázce, jestli nekecám.
No a tady nám bohužel někdo byl v patách, což není úplně ideální. Moment, já se ještě podívám dolů, jestli to nebyl náhodou nějaký... Ne, to tady není tábor, co to hořím. Tak to jsem asi nahraná. Něco nás tu zabije a budeme plně v pytli. No a tady jsou všude ty lebky výstražné. To není dobrý. Ty si teda nepamatuju, že by tam byly. Možná to přidali nebo něco, ale já jsem tuším tu ukázku dělala už z plné verze. Jo, tohle si pamatuju, že říkal. Drž hubu a nikoho nepřivolávej, ano. Tady jdem přes strom. Tady se to nějak obcházelo, tuším. Jo, už vím. Takhle se dostaneme do té jeskyně. A pak se nějak běželo za ní a tam to bylo slepé, mám takové tušení. Takže nevím, jestli vůbec někam dojdem, ale... Počkej, nejdu a blbě. Ne, tady se to seskakovalo. Tak to je jako dobrý. Já myslela, že se sem totiž vydáme hned na začátku. A do prdele. A naštěstí tomu... A jejej. Naštěstí tomu tak jakože není. Teď jsem v té jeskyni. Tohle není dobrý. Tady byl někde ten démon ošklivý. Já tady vůbec nejsem. A já nevím, kudy běžet. A hlavně se nezadýchat. Půjdeme tady má. Jo, a tady je strom. A tady jsou souřadnice. A tady se šlo. Jo, už vím. A tady to bylo na konci slepé, takže nevím. Jestli se s tadyma někam dostaneme vůbec. Nebo jsem minimálně tehdy neviděla žádnou cestu. Dále, jakože. Ajejejeje. Papírek. Jdem si pro osudový papírek. Tady je. Sedmadvacetiletá žena je po smrti. Vrah ji znetvořil. V noci zpátka na sobotu v domě centru Moskvy bylo nalezeno tělo 27leté Viktorie R. Oběť utrpěla četná zranění, jakož i vážná poškození očí. Ježišmarja. Pachatel zatím nebyl dopaden, nebyly zjištěny žádné známky násilného vniknutí, dveře do bytu i všechna okna byla zavřeny zevnitř. Viktorie R. byla sestrou 35leté Věry R., která utrpěla podobné zranění ze strany svého partnera Vitalie G. OK. Detektivové však jeho spojitost se spáchaným zločinem vyloučili, jelikož zmíněný muž je zavřen v psychiatrické léčebně. Vyšetřovatelé nevylučují, že Vitalie G. mohl mít komplice. Hele, tady je dost možný, že on byl zrovna v nějakém tom ústavu, kde se děly ty experimenty a on byl nějak schopný na dálku ji znetvořit, ale... Proč by to dělal i sestře Kroci Písek? No, když se koupnem sem, tak máme tohle. A já se potřebuji dostat do středu. Takže já se vrátím. A tady je nějaká cesta do boku, ale tady je to asi přerušené. A nebo není? Počkat, tak zkusíme se vrátit. A uvidíme, jestli se tam dá někde odbočit. To jsem si vůbec nevšimla, jestli to šlo. Jo, tady se dá jít nahoru. Já nevím, s kam jsem teď došla. Jo, tady asi, ano. Tak to jsem zvědavá, co tam bude skryté, protože na to jsem vůbec nenarazila minule. Ale začíná nám dramatizovat se hudba. Zase ty vole, tady můj slovosled, nevšímejte si toho. Už je na mě pozdě a slyším další papírek. Hele, kde jsi? Ne, tam je démon ošklivý. Kde je ten papír do prdele? On nemůže za mnou, ne, teď. Já nevím, kde je ten papír. Nevím. To debil. Jo, počkej, ale tohle se vážně do prdele. Nevím, co mám dělat. Sem já nechci. Tady je papírek. Počasí je docela ucházející, vítr máme v zádech. Domluvili jsme se s místními, že nás odvezou k druhému táboru. Pomohli jsme jim vyložit vozy a počkali jsme na koně. Kolem 16:00 odpoledne jsme mohli v cestě pokračovat. Podařilo se nám doplnit zásoby, takže jsme se mohli cestou tam najíst.
Koně jedou pomalu a mě to uspává, stmívá se. Druhým táborem byla opuštěná vesnice. Našli jsme dům, ve kterém přenocujeme. V naprosté tmě jsme začali dělat ohniště, každý z nás se pořezal o hřebíky, trčící ze dřeva. Kromě toho je všechno v pořádku. Pak to celé začalo. Aha. Ajeje. Tak to celé začalo. Hele, zase lepka. Tady já asi nevylezu, co? Vyškrábeš se tam, blbečku. Ještě neumíš skákat, já to je fakt na facku, tohleto. Nevyškrábe. Ach jo. Dobrá, no, tak to tady zkusíme tady toho využít, ale to asi nepůjde. Tady nevylezeš po tom pidí stromečku, viď? Počkej, tak teď jsme tady jako nějak jako zavření, nebo kudy mám jít? Já chci jít tady nahoru, anebo tady mám můžu? Nemůžu. Jo, tady je cesta. Skrčíš se, blbečku? No. Ou, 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 ou. Tady jsou schody. No, si strž do prčic. Slyším další list papíru. On byl možná dole. Počkej, to se ještě podívám. Doufám, že mě tu něco nezabije. Aha, ale tak to já se sem nedostanu už potom. Jak to když tak vezmu cestou zpátky? Jestli teda ještě vůbec nějaká cesta bude? Zkusíme jít teda klasicky tady. No klasicky. Prostě nahoru. I když jsou tady ty varovné sošky s kostí. Co to tady je? Jo, to jsme uprostřed toho, na co jsme koukali furt. Co to je za kámen? Kámen zde. Ty vole. OK. Oh. Má drahá Věro, svůj čas v ústavu trávím dlouhým procházením v parku. Jen tak můžu najít samotu. Jen ve stínu stromů. Mé myšlenky jsou klidné, když vidím, jak slunce zalévá zelené listy a když mi vítr ovívá tvář jemným teplým vánkem. Doktoři říkají, že to nejhorší už mám za sebou. To zhroucení bylo dočasné. Těžko dokážu říct, co tenhle stav způsobilo. Vím, že to, co se stalo, mi nikdy neodpustíš. Ta tragédie, ke které jsem přispěl, nebude nikdy vysvětlena ani ospravedlněna. Můžu ji jen zakrýt šílenstvím. Ale jsem se vědom toho, že je to jen chabá výmluva a že se za ní nedokážu schovat. Za to, co se stalo, přijímám plnou odpovědnost a jsem připraven na trest. Doktoři ale říkají, že mě z ústavu nejspíš už nikdy nepustí. Musíš vědět, že bych raději 100krát schněl ve vězení za to, co jsem ti provedl. Musím se ti doznat, že jsem tě oklamal. Věděl jsem, že bys mě nikdy nevyslechla. Proto jsem s tímto dopisem poslal svého kamaráda k tvojí sestře a ta po dlouhém přesvědčování souhlasila, že ti ho přečte. Z hlouby svého srdce jí za to děkuju. Končím tento dopis, už tě nechci dál otravovat. Miluju tě a věřím, že tohle všechno ti snad někdy budu moct říct osobně. Naštěstí je můj přítel Anton neustále po mém boku a zase ten Anton, ty. To právě on šel za tvou sestrou. Doufám, že tě tento dopis zastihne v dobrém zdraví. Přeji ti jen to dobré. Navždy tvůj Vitali. Aha. A do prčic. Ale ne. Nějak se nám to tady hroutí. Utíkej, utíkej. Honí tě, kocour. Divokej. Kam to mám do prdele jít? Oh. OK, to nebyl konec. Já myslela, že jo. Já nevím, kam mám běžet. To je ten problém. Podle mě jsem, ale nevím, kam přesně. V tom případě já zkusím tuhle tu cestu. Jo. Myslím, že jdu dobře. Dělej. Já ho zabiju. Jestli ho tady něco zabije, tak mu na to kašlo. Počkej, kdo se blbije.
Krucinál. Aha. Tak to jsem taky pohnojila. Se omlouvám, tak tady ten konec bude asi navíc pokosu. Jestli je to konec. Měj oči a uši na stopkách. Ano, pane. Takže tady má, to chápu. Tady má. Tady se to zpomalí. Já tady běžím furt. Tady jako není kam jít jinam asi. Takže sem rovně musím. Tady furt rovně. Ty vole, ta se tak hnusně propadne za náma. Ajej. Běž, běž, běž. Běž. Jsem propadla texturou, to bude trošku chyba asi. Ale ta měla zmizet, podle mě. Jak se tam svalil ten kámen, tak to není průchozí. Dělej. Chlape, teď to dáme, ano? Nejspíš ne. Jo, já se nechám zabít tady kamenem. To snad není možné. Můžu jít už? Nespadnou na mě ty další? Asi ne. Tady já prostě proletím, to chápu. Tady jdu furt. No a tady jak spadne ten velký, tak já tam žít asi nemůžu. A co mám jako dělat? Já tady nevidím, kudy můžu jít a kudy ne. No takhle pravděpodobně. No, vydýchej se. A jdeme. Ta hudba je hnus. Hele. Tady táborák. Safe, výborně. Paráda. Ale ne, ta mlha. Ta mlha jde furt za náma. Ať se to rozptýlí, prosím. Dobrý. No fuj. A to máme všech 9, prosím pěkně. Já teď nevím, jestli je tady ještě něco teda zajímavého. Vrátila bych se k tomu prvnímu, jestli je to možné. Já upřímně teďka nevím, co dál. Jako nějaké ty teorie jsme se dozvěděli ohledně příběhu. Zajímavosti taky. Teď jsme unikli smrti. Ty nejzajímavější věci. Tady máme odškrtlé. A nastal přesně ten moment, kdy já nevím, jestli je to konec nebo není. Protože žádné titulky neproběhly. Něco říká, že bude ještě v tom lese něco hnusného, ale tam se mi fakt nechce. Tak se tam ještě zkusíme podívat, jo? Takže půjdeme přes tenhle ten táborák. Vybodneme se tady na démony a půjdeme do středu někam. To by podle mě mohlo být zajímavé místo. Třeba tady narazíme na papírek, ale něco mi říká, že tady asi ne. Tady je to nejteplejší, no, ale nevím, jestli... jako... tím něčeho dosáhneme. Není tady žádná postava světelkující, za kterou by se dalo jít? Tam je jako démon, ten se jde bodnout. Já tady nic nevidím, bohužel. Běžím lesem. Stále běžím lesem. No, vy to vidíte samozřejmě, že jo? Hele, ale jo, slyším. Já tady ten papírek slyším. Tady je. Výborně.
We are in a place they call Post Office Box 5. Já jdu k nějakému tomu táboráku. Tam si to savenem a přečtem si to potom, jo? Ale do prčic. Doufám, že nám to hra dovolí. Co to je za zvuk do prdele? Nechte mě. To je odporné. Tady je ten táborák, že jo, prosím. Běž, běž, běž. Tak půjdem sem zpátky, ano? Wow. Počkejte na mě. Já si to chci přečíst. Takže by tohle dělalo ty zvuky. A teď, co to, co se to, sakra? My jsme to úplně rozbili, tu realitu. Ne hru, ale realitu. Dobře, prosím, dělejte si to furt dokola, ano? Já se tady chci totiž prokousat tím textem. Ať už tento dopis čte kdokoliv, žádám vás. Pomozte nám, jsme na místě, kterému říkají Pobox 5. Nevím, kde to je, ani nevím, co je za rok. Nepouštějí k nám někoho zvenčí. Zavřeli nás v celách, 4 na jednu celu. Ježíš Maria. Takových cel jsem viděl tucty. Mluví o čemsi, čemu říkají anomálie 7. Každý den nás podrobují testům, výzkumu, mučení. Viděl jsem, jak zabíjejí lidi. Viděl jsem strašlivé věci. Napište o tom, ať se o tom svět dozví. Provádějí na nás ty nejhorší možné pokusy. Mají tady něco, čemu říkají komnata strachu. Není možné říct, co se stane člověku, který tam skončí. Někteří se vrátili, ale už nejsou sami sebou, jsou nepřítomní. Jiné odtamtud vytáhnou mrtvé, jen pár z nich zůstalo přičetných. Viděl jsem jasné oranžové světlo, které ke mně promlouvalo ďábelským hlasem a ukázalo mi věci horší, než jakékoliv noční můry, které by se vám mohly zdát. Někdy se odtamtud lidé vrátili se zlomenými kostmi, zmrzačení, rozdrcení, ozáření, rozřezání. Už to nevydržím. Zbavte mě těch obrazů. Mezi námi byl jeden vědec. Říkal, že během těch svých zvrácených experimentů něco objevili. Něco ne z tohoto světa. Snaží se to testovat. Pravda ale je, že to testuje je. Řekl nám, že po celém světě jsou další taková místa jako toto a že jednoho dne se brány pekel neotevřou. Musíme to zastavit, zničit to, zničit nás, zabít nás všechny. Neříkejme, že tady to před náma je pekelná brána. Středisko ovládá něco, čemu se říká Ruská jednotka pro výzkum přírodních jevů. Viděl jsem to na průkazce muže, který mě vyslýchal. Říkal, že jsme vězni, odsouzení, vrazi, násilníci, zloději. Ale to není pravda, já jsem nic špatného neudělal, všechny je nenávidím. Říkají nám subjekty, žádná jména, jen subjekty, já jsem subjekt 73. Svoje pravé jméno už si ani nepamatuju, žádám vás, prosím, pomozte nám. Vypalte to všechno do základů. Kéž by se tento dopis dostal ze zdi tohoto střediska. Kéž by ta strážná, která slíbila, že ho převezme, dodržela svůj slib. Musíte něco udělat, přísahám při všem svatém, musíte. Můj jediný spoluvězeň Anton, aha, mi šeptá do ucha, že všechno bude v pořádku, že to oranžové světlo zpívá stovkami hlasů andělského kůru. Anton mi slíbil, že když budu tomuto zpěvu pozorně naslouchat, že mě osvobodí. Někdy mě ale napadá, že tohle všechno neexistuje. Že není žádné vězení, žádné mříže, žádní doktoři, žádný Anton. Že je akorát tohle děsivé, pronikavé oranžové světlo. Do prčic, to jsou věci zase. Mám jít teda doprostřed. Půjdem se tam podívat, co se to tam děje. Jako vidíte, že to úplně nahoře totálně plyne rychle, ale měsíc pořád stojí na místě. Co jsme to tady způsobili těma šutrama? S těma šutrama. Ten deník je prázdný? A krucinál. Listy lítají. A to je konec? Mi chcete jako říct, nebo? Aha.
understood your role in my plan. There are no random victims. To k nám mluví celou dobu ten Anton? You may not agree. But when the gates to section 22 open and the world will see true madness, you will understand that everything I have krucinál. Takže mám jít za tím světlem, no. No dobrá. Nemohli jste to dát blíž? Evidentně ne. Doufám, že nás nepřekvapí žádný démon. No je to tady teďka pěkně, ty vole, ale ty hvězdy. No ty kráso. Ale tady něco jezdilo evidentně. Vozy nebo nějaké saně. Co to slyším za lidi? Jděte se bodnout. Ticho. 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 No, už zase nemůžem. Jedu radši po cestě, než přímo za tím světlem. Nedovede nás ta cesta někam jinam? Ne, dobře, tak k tomu světlu nevadí. Ona tady asi opravdu není kam jít. Ajeje. Aha, tak to je tady asi nějaký osudný táboráček. Nebo teď uvidíme, co se stalo. Nehoda. Tak prý neuvidíme. Tak to mi chcete říct, že tohle je konec? Ano. Výborně, tohle jsem přesně čekala. Je to parádní, jakože fakt se mi to líbilo. Není to, říkám, není to žádná hitparáda, ani úplně nějaké geniální něco. Je to prostě pěkná atmosférická věc, celkem krátká. I když mě to samozřejmě trvalo trošku díl. Co se příběhu týče, tak ten je udělaný tak, aby si z toho každý vyvodil něco a aby to jako každý, aby to tak nějak pobavilo a uspokojilo každého. Protože od každého je tam něco. Je tam UFO, nebo byly tam zmíněné UFO, ty oranžová světla na nebi. Pak prostě oni vyvolali něco, něco velice zvláštního tady těmi experimenty na lidech. A jak oni tam psali, než oni by to zkoušeli, ale to ono zkoušelo ty vědce. A celé to šlo nějak jako do prdele. Oni prostě vyvolali něco, co mělo být dávno prostě pohřbeno. Něco z pekla, jo? Byla tam řeč o pekelných branách, o tom, že se jednou prostě otevřou. Já furt říkám prostě, já se oběsím. Pak tam byla ta záležitost s celama, dělali prostě, no už zase, dělali nějaké ošklivé experimenty na nevinných lidech, kteří tam byli tak dlouho, že už si ani nepamatují své vlastní jméno a pravděpodobně takhle zmizeli, nebo se naopak objevili mrtví ti, jakože v téhleté teorii ti, co byli na té Ďatlovově výpravě a i ti, co po nich pátrali, plus tam byly nějaké záznamy jakože zaměstnanců, kteří s tím měli něco dočinění, ať už to byli nějací přímo doktoři, nebo uklízečka tam byla, tuším, nebo tak něco. A jako jo, není to špatné, myslím, že to není potřeba rekapitulovat, že jsme si početli zajímavé věci, ať si z toho každý odnese, co chce, a není to vůbec špatné. Líbí se mi samozřejmě, že tam je oficiální čeština, když jak jste viděli, buď jsem četla něco blbě, anebo to tam fakt bylo blbě napsané, já myslím, že někde prostě byl problém se skloňováním, ale možná kecám teďka, nevím. Mám Steam verzi, tam je ta čeština přímo, takže by to nemělo být jako problematické, ale z nějakého důvodu to úplně nesedí. Tak jo, kolet máme dohraný, já nevím, kolik z toho udělám dílu. Tady tenhle poslední minimálně určitě rozdělíme na dva nebo na tři. Podle toho, jak je to dlouho, já jsem se celkem dost nechala unést, takže ani nevím, jak dlouho jsem u toho strávila. Tímto se teda omlouvám u veškerých těch hororovek, že tam, kde se vybila kamera, jsem neměla webku, ale momentálně ji prostě nemám kam zapojit, aby se mi nabíjela během nahrávání. Jo? Vždycky musím jít na baterku a pak prostě buď konečná, a nebo to dohraju s tím, že teda budu bez webky.
Což myslím, že v tomhle případě ani tak nevadí, je to krásná zmrzlá hra, kde je lepší se kochat přímo tou hrou, než čumět na můj gezicht. Co se teda hry týče, jak bych to ohodnotila? Hrozně se mi líbila hudba, ta byla velice pěkná, taková dost celkem zapamatovatelná, že prostě cokoliv, že kdybyste ji kdekoliv slyšeli, tak byste si řekli, aha, to je z Kolatu. Líbilo se mi prostředí velice, že to bylo takové otevřenější, ale zároveň to byl spíš takový jako zamaskovaný koridor s tím, že prostě stejně musíte obejít všechny ty zajímavé souřadnice, popřečíst si nějakých pár těch listů. Určitě jsme nenašli všechny, ale našli jsme podle mě většinu. Skákali mi tam ačívy do toho ošklivé. A no, bylo to zajímavé. Graficky teda naprostá pecka, protože to prostředí zasněžené, jak bylo udělané, jak se to lesklo, jak najednou to stmavlo, když jsme sešli do takové té temnější části. Teď to různě sněžilo, přidávalo se na větru, odebíralo. Krásně to bylo doplněné zvukem té vichřice, to se jim vážně povedlo. Ti démoni nebyli jako hrozivý, že bych se jich nějak extrémně lekala, ale spíš šlo o to, že mě čaply zabily a bylo to otravné a tím se protože trošku prodloužila ta doba herní, ale to zas tak nevadí, nebyla to žádná katastrofa, neumírali jsme nikde půl hodiny v kuse, dalo se to úplně v pohodě obejít a přežít a všechno. Čeština, říkám, taková jako průměrná, s pár chybama. A hlavně, co mi teda samozřejmě vadilo, bylo to malé písmo. Já to mám teda na full HD. Nevím, jak by to vypadalo na HDčku, je možné, že by to tam bylo líp čitelné, ale samozřejmě tam bylo občas takové množství textu, které by se asi vešlo na více stránek, což by se právě dalo vyřešit tím, že by to bylo na více stránkách. Tak nevím, proč toho třeba nevyužili. Jo, bylo to fakt malé a já se svýma očima to prostě úplně jako nepřečtu. Takže jsem se musela totálně lepit na monitor, což byly momenty, kdy jsem to radši odstranila tu webku s tama a jenom četla text a občas tam hodila nějaký prostřih na můj výraz, když tam bylo něco jakože nečekaného v těch informacích, ale nechtěla jsem vás obtěžovat svým ksichtem, když tak jste si to mohli mutnout a jenom si to přečíst sami. Ale já to radši prostě čtu pro ty línější, kteří u toho třeba leží, mají zavřené oči, usínají, jsou po práci a tak. S tím taky počítám, že na mě takový lidi koukají. A jakože jsem ráda, že si u toho odpočinete. Další nedostatek byl, že jsme neměli skákat, což teda chápu, že tady je to jako herní mechanika, aby někdo nedoskákal někam úplně do prčic a nebagnul se někde na vrcholku hory. Prostě asi to udělali na schvál, aby se probíhalo a nedalo se obejít některá místa. Museli by potom asi zasahovat zase do designu a nějak to měnit, ale my jsme trošku s Michalem alergičtí na to, když ve hře skákání není. Měsíc byl parádní, ty kliky, háky a věci okolo taky moc pěkné. Velice pěkně měli nadizajnované i ty jako varovné signály, takové ty lebky a výstražné sochy a totémy byly velice pěkné. Vytí vlků bylo taky fajn, ale trošku mě mrzí, že jsme opravdu žádného neviděli. Pokud jo, tak jsem totálně slepá a nevšimla jsem si toho, ale byla bych ráda, kdyby třeba kolem nás jednou proběhly. Samozřejmě nechtěla bych, aby nás tam vyloženě naháněli a zabíjeli, ale kdyby jednou prostě prošli okolo, to by byla podle mě velice pěkná věc. Nebo kdyby stál někde nahoře a ve svitu měsíce by tam zavil třeba, to by bylo velice pěkné. A jinak hratelnost, co je podle mě dala, no. Je to takový jeden z těch walking simulátorů, kde se prostě honíte bez hlavě za hromadou dopisů, což někteří lidi nemají rádi, ale mě to jako nevadilo. Já jsem na takovouhle formu hororovek zvykla a docela se mi to líbilo. Taky se mi líbilo, že to nebylo až nějak extrémně přehnané s těma lekačkama a naháněčkama. Bylo to opravdu jenom občas a když to bylo, o to víc vás to samozřejmě vlastně vystrašilo, nebo jak to říct, protože když je to potom furt, tak už vás to otravuje a leze vám to na nervy, ale takhle prostě to k tomu sedělo a bylo to podle mě fajn. Podívali jsme se i do chatky, do kostela, což byly místa, o kterých jsem totálně neměla potuchy, takže jsem byla ráda, že jsme se tam podívali, že to vůbec šlo a bylo to napínavé místy a i do toho krytu, to bylo taky super u té věže. A já k tomu asi nemám moc co dodat. Co se příběhu týče, říkám, to z toho si vezme každý svoje, mně se to docela líbilo, je to takové chaotické, věřím, že kdyby jsme našli víc papírku, tak se nám odkryje ještě víc toho,
Ale to takové to nejdůležitější jsme už jako sloupli. No a tohle byl teda asi kolat. Co bude příště, nebo co bude dál za hororovku, nevím ještě úplně, co tam nacpu. Pravděpodobně tam nacpu buď Penumbru, kterou mám roztočenou první díl, Penumbru Nekrolog, anebo je teďka v rámci říjnových her na PlayStation Plus remasterovaný Resident Evil. Takže přemýšlím i docela o něm, protože to by mohla být docela fajn hororovka ještě takhle na závěr, která by samozřejmě teda pokračovala i jakože, dokud bychom prostě to nedotočili. Takže i dál během listopadu. No a jsem zvědavá, co nám na Steamu dají na za halloweenské slevy. Kruci si to zase bude utrácení na nic. Tak jo, tohle byl kolad. Já vám děkuju za pozornost a mějte se. Čau.